Týpek tam dal úplně hovno, ale to jako... Na 60 euro? 70. Tam mám 3 eura, myslíš, že mám šanci vyhrát? Asi nevím. Hraju, no nehraju to, čekám na tebe. Dám 5 euro, ty ta. Nechci hned projebat, víš co všechno, když jsem v plusu 10 euro už skoro. To nechystá, nedívám se tady, ne? Haha, máš procenta, tak to je jasný, že? Takže uvidíme, uvidíme, uvidíme. Prosím, prosím, teďka. Teďka, prosím, prosím. Do píče. Tak dík. Čestný youtuber. Čestný youtuber. Musím zahrát ještě Lucky Dice. A dám to na 25%. Autoroll. Ne. Výhra. Lose. Jdu o kolik? Pojď do piče. Luz. Halo? Ok, to by stačilo. Jsem prohrál jenom tak rychle 5 Eček na vřu 6. Já jdu taky ty, no, 4. O 3,5 eura jdu, to je jako velký prach. 8 Eček v piči. Dream. Dream 50 Eček za 7. Píš. 8%. Ten na hovno ten jackpot prostě. To za pičovina. No, jsem prohrál euro. Padí. Jo, jo, kam se to zase vyhrál? S 8% tam. Choď do píče. Buzerante. Nažer se, zmrdě vole. Sniper pojebaný. My soul.